Čus lidi, vítám vás u dalšího týdenního vlogu. Dneska máme pondělí, zase jsem měl dneska janí. Až pak jsem po práci se vysprchoval, trošku jsem něco pojet, podíval jsem se na televizi a pak jsem odpoledne šel do té zásilkovny. Tady to jsou ty háčky a tady mám takovou velikánskou krabici, ta lopatka s tím košťátkem. Já to dneska rozbalovat nebudu, podíváme se na to třeba zítra nebo někdy v průběhu týdne uvidím, protože já to chci natáčet přes den, teď večer se mi to teďka nechce rozbalovat, takže z pochopitelných důvodů to budu rozbalovat až zítra nebo někdy, jak jsem řekl, teďka v průběhu týdne. Já se ještě teďka osvěžím. Byl jsem teďka ještě nakoupit v Lidlu, matka mi dala ještě, že táta pil doma lahváče, tak se jí tam hodně nakupilo, hodně lahváčů. Asi 18 flašek, takže jsem to šel vrátit. Připadal jsem si, když jsem to dával do toho automatu na ty flašky, tak jsem si připadal, jak když tam přijel děsnej noton. Jo. Já mám tady piva v lednici, ale já už teďka prakticky nepiju, takže jsem to tam využil, takže jsem si vlastně nakoupil večeři a tak. A nejlepší fakt, že jsem měl ještě slevu 10 korun na té aplikaci. A když jsem to platil, tak jsem tam takhle předával záhojčky 54, takže jsem doplácel asi 84 korun na kartu. Tak, já bych to dneska nějak neprotahoval, protože je pozdě, takže minule jsem vám říkal, co budu všichni dělat ještě na bytě, takže já jsem se s kámošem domluvil, že budu řešit ještě dodělávat tu chodbu, jenom to štukování čistě, takže já teďka o víkendu nějak pořeším tu velkou skříň, asi ji budu vyklízet, to znamená, rozstřídím, co tam je, co potřebuju, co nepotřebuju, zbytek se vyhodí, takže když se ta skříň vyhodí vlastně, tak tam nechám ten regál, zjistil jsem, že když něco z něho dám pryč, trošku to srovnám, tak je do půlky prázdný, takže by se mi tam ty věci měly vejít. Ještě srovnám ještě ložnici, zase probaju nějaké oblečení, nějaký trička, co už nenosím a tak, tak to všechno zbalím. Nejspíš to dám někam třeba babičce, protože ta si furt stěžuje, že nemá co na sebe, tak jí dám nějakých pár svých triček, které už mi nejsou, nebo už je nenosím, nebo nějak to zbalím, že třeba jezdím na zahradu v létě, tak abych tam měl co na sebe, mám tady ještě nějaký starý motelky a další věci, co mi teda nebudou, tak ty budou asi pryč, ty, co bych třeba nepoužil, tak ty si třeba vezmu na tu zahradu, abych tam prostě měl v čem chodit, ještě boty starý, takže já mám tady hodně, takže hodně těch věcí proberu. Když to stihnu tady ten víkend, tak bych to i poškrabal tu jednu stěnu, vypenetroval bych to a příští víkend by kámoš po tý noční v sobotu nebo v neděli by mi to přišel dodělat tu zeď, opravit a přeštukovat. Tak, to jsou plány nabitě a pak samozřejmě se pak doladí ta podlaha a ten nábytek, takže teď odbě. V té koupelně už jsem říkal, jak se tam je to z větší části hotový, tam už jsou jenom takové drobnosti. Do teďka nemám zasilikonovaný umyvadlo, mám ho tam jenom posazený, jo. A kolem taky není zasilikonováno, takže to musím státu ještě doladit. Pak ještě mi musí doladit na chodbu vypínač, jo. On mě furt přesvědčil, že mi ho dál. Já jsem si pak vzpomněl, že on měl ještě nějaký šeftíky, někde dodělával nějaký paní kuchyň, takže já jsem mu teda tu dvojklapku řekl, hele, já si po celém časem budu pořizovat něco jiného, tak si zatím vem, pak mi ji dokoupíš. A on asi na to zapomněl, takže bohužel prostě to nedodal, takže to musím dodat, pak nějak ještě ta polička do toho sprcháče, prostě takový drobnosti, ale jinak v pohodě. Pak asi možná se přesunu na tu ložnici, pak v čase možná tady ten obývák s tou linkou, uvidím ještě, bude to složitější, tak. Tak ještě rychle v té trubě, teďka o víkendu vyšel ten Ironman, já jsem u toho Ironmana, říkám, zkoušel právě u té klasické stavby natočit ty čtyři paky dohromady, bohužel se mi tam zase vyskytly problémy, i když jsem to značně prostříhal, tak bohužel u té boty, já když jsem dobátko nevyblzněl, moc to zoomuju, tak ono, když to zoomnete tu kameru, tak se vám jaksi zmenší ten prostor toho snímání a vy musíte být relativně na nějakém kousku nahoře prostřed, aby to bylo vidět. Jenomže bohužel já, když jsem nervózní, tak bohužel se mi občas stane, že jaksi já to dělám a je to mimo záběr. Aspoň, že to teda edituje tam ten obrázek, takže zatím to má nízkou sledovanost, ale myslím si, že takhle bych to do poslední ostatní model nemohl dělat, se tam hodil těch
tři až pět vteřin animací, je tam prostě jenom fotka Iomena z nějakých sem stáhnu, kde on tam jako takhle má natašenou ruku a nad ním prostě tam je volný místo, tak se tam vždycky objeví v tom fontu a toho Iomena z té jedničky se tam objeví číslo toho paku. Myslím si, že je to dobře, naštěstí se mi díky tomu se mi podaří, že to má třeba přes 20 minut, ale nemá to už půl hodiny, takže si samozřejmě zase budu prostřát každý část toho paku solo. Hlavně mi to potom do budoucna pomůže, protože já pro vás připravuju to video kompletní vlastně od začátku, kompletní vlastně všech vlastně stavby a ukázky všech dílů dohromady těch 100, kde to všechno bude zrychleně, abyste to viděli, jak se to zrychleně staví a takhle podobně. A pak samozřejmě pak bude to bonusový další video, kde si ukážeme všechny ty jeho funkce a tady to. Mezitím scháním někde, pokusím se schánit, jestli někde nedělají 3D tisk, protože potřebuji si nechat vytisknout ty upgradey do toho vlastně, co mi drží vlastně to koleno v tom stehně. Takový ten zavšak má to stažený, takže zkusím zjistit, jestli to tady někde dělají a za kolik by mi ten 3D tisk vlastně udělali. Těch plastových dílů. Tak, takže jsem si ještě nepořídil tu 3D tiskárnu, nevím, kdy si ji pořídím, jestli si ji vůbec pořídím, protože zatím na to nejsou finanční možnosti, protože ona sice nejmenší stojí, já nevím, kolem 5, 7, 8 tisíc, ale prostě je to dlouhodobá investice a zase, abych ji tady použil párkrát, se mi to zase nevyplatí, takže když to do budoucna budu chtít dělat, tak budu muset dělat ve velkým a budu muset s tím asi dělat nějaký biznis, aby mi to vydělalo. Tak to je k tomu. Pak byl ten podstavec, ten byl s filmkem v pohodě, ten se točil vynikajícně. Já jsem to vlastně točil, že jsem vlastně ráno jsem natočil stavbu klasického Iomena a odpoledne potom jsem točil vlastně stavbu toho podstavce. Na ty dva klipy, samostatně vlastně složený ten díl, zase jsem se tam rozkecal, takže to bylo trošku dlouhý. A pak jsem vlastně točil vlastně úvod toho podstavce a konec. A pak jsem netočil úvod a konec toho samotného Iomena, takže jsem to potom střelil najednou. Samotná jako začal jsem tím nejblbějším, co jsem mohl, takže jsem vlastně sestřihal to nejjednodušší a pak jsem si nechal to nejtěžší nakonec. Tak, to by bylo k tomu. Koukal jsem, Shelby zatím ještě nedojazilo, mělo by teda dojazit, čekají tam teda ještě na tu platbu, zatím se to ještě nezaplatilo, ale počítám, že teďka dojazdí do toho pátku, by mi to mohlo snad dojazit. Akorát bohužel Artu zatím mi nepřipravili tu další zásilku, takže počítám, že někdy do konce měsíce by teda mohla dojazit. Jo. Oni občas říkají, že někdy tam bývá i tady u těch nových kolisí tam bývá nějaký prodlení, takže počítám, že by tam mohlo být nějaký prodlení, takže se možná se stane, že se na to jedno další video chvilku nepodíváme, že to vyjde třeba příští měsíc, jak mi to vyjde, takže nějak to se skupíme dohromady. Takže to je k těm modelům, který mám, a pak jsem vám ještě říkal, který plánuju, ale to si chvilku počkáte, protože taky to není zatím tak, abych si je mohl pořídit. Zatím spíš chci investovat spíš teďka do toho bytu, pak časem do sebe, že musím teďka nabrat formu, takže jsem si začal kupovat. Teďka jsem si koupil dietní jídlo, koupil jsem si francouzskou bagetu, kjutí nebo důbeží salámek, k tomu dietní sejra, nějaký to a dvě minerálky, takže jsem dneska výjimečně mám tady tu neřez, tady tu tonika, ale jinak jsem si dneska koupil, měli nějaký nový minerální vody místo magnézie, takže chci to vyzkoušet, doufám, že to nebude jenom voda s bublinkama. Tak zase koukám, že je to kapánek další, chtěl jsem to udělat nějaký rychlený, tak nějaký rychle jsem to chtěl projít, takže já to nějak prostříhám. Takže já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno a já se vám ozvu zítra. Tak, dneska máme úterý. Já jsem teďka ještě před chvílí si byl vyzvednout v PPL shopu tady ve Velebodicích zásilku. Zase jsem si objednal dvakrát tady to mazání, protože nevím, jestli mi tam to náhodou vyschne, tak aby jsme zase toho, na tom Ironmanovi zase mohli pokračovat na tom koleni. A do budoucna na jiný modely se to už bude taky hodit, nebo na jiné věci, takže to je k tomu, to je navíc. A dneska se podíváme na tyhle balíčky. Já jsem z pochopitelných důvodů, že to tady budu ukazovat ve videu, tak jsem tady odstranil vlastně svoje nacionále. Takže na to se podíváme. Tady máme ten malinký, jo, tam budou ty háčky, je to zase z toho
obchodu pro zvířata, konkrétně pro koně a tak. Tady máme ty háčky, takhle teda vypadá jeden, jo. Jo. Oni jsou jako dostájí, já jsem si objednal jich rovnou 6 na tu budoucí stěnu, která bude vlastně i spoličkou nad tím novým sedákem, který vlastně bude zároveň budit. Tak tady jsou ty háčky. Myslím si, že nemá větší cenu tady víc ukazovat, jo. V podstatě to jsou normální takové háčky, takže to byste viděli. Jo, takže to jsem vám teďka ukázal. Tak a teď se půjdeme podívat na tu velkou krabici. To je ze servu kukačka, jo. Co taky věci do domácnosti. Tam jsem taky samozřejmě sundal své údaje a tady se podívejte, co nás tady čeká, jo? Vydal jsem si černou. A oni mi poslali model. Já si objednal černou. A vidíte, já si objednal černou a oni mi poslali stejně model. Jo? Nevadí, no, já chtěl černou a oni mi poslali model. Na to měla být černá, je modrá, no, nevadí, no. Já počítal s černou barvou, ve finále je modrá, no. A tady je vlastně, tady máme vlastně to košťátko, jo. Malý i s dírou a takhle, jo. Já počítal, že bude černá ta lopatka, ale nevadí. Takže tady je zase konkrétně ještě účtenka, to vás nemusí zajímat, jo. Jo, třeba tady započtený, ale jako měla být černá, no a nevadí, no, tak třeba ji neměli skladem, tak mi poslali modrou, no. Takže mám takovouhle retro lopatku s košťátkem, jo. Tak, ještě takhle pořádně v detailu, lopatka. Původně jsem teda chtěl černou, ale oni mi teda poslali modrou, ale nevadí, asi to možná byla špatná informace na tom e-shopu, špatná fotka, ale nevadí, jo. Počítal jsem teda s černou, přišla mi modrá, ale nevadí. Asi tam byl špatný obrázek nebo špatný popisek, jo, ale důležitý, že mi to dorazilo, no. Tak jí mám modrou, no. Počítal jsem s černou a mám modrou. Tak. Tady je to košťátko ještě jedno, abyste ho pořádně viděli. Teda ty věci takhle, jo. Tady jsou ještě jednou ty háčky, abyste neřekli, že jste je pořádně, že jste viděli v detailu, tak tady takhle jsou, abyste viděli, jak jsou normálně velký takhle, jo. Takže já si myslím, že by to mohlo být do videa dobrý, vidíte. Tak to by bylo k tím věcem, jako všechno je přistavím, plány, co tady budu dělat, jsem vám sdělil, jo, včera. Nejad bych se opakoval, ale pokud někdo stojí za to, abych vám to sdělil, tak budu doštukovávat ještě tu chodbu. Musím teďka o víkendu to nějak vymyslet s tou skříní, to už mám vymyšlel, že jsem zjistil, že když to vlastně vyklidím ten regál, srovnám ty věci, vyberu věci, které tady v bytě nepotřebuji, nějakých věcí se zbavím, nějaký přemístím jinam, tak by se mi většina obsahu té skříně mohla vejít vlastně i do toho regálu. Všechno a zůstal by mi na chodbě zatím jenom ten regál, ten sedák a potom později, až by se dodělala podlaha, tak později by se doladil ten nábytek. Nechal bych si udělat ten sedák, který je vlastně zároveň malý botník. S tou stěnou, s tou poličkou, kde budou tady ty háčky. Ještě jednou vám je takhle ukážu, kde budou tady ty háčky. A samozřejmě tu šatní skříň, tu už normální. Jo, pak tam samozřejmě přijdou úplně stejné dveře, jako mám v té koupelně.
Ako já v té koupelně jsem zjistil, že mohly být třeba jenom, že mohly být třeba široký jenom jakoby 90, takže já zřejmě asi udělám, když budu dělat ty dveře do té ložnice, tak tyhle ty dveře prochodím, že koupím stejný kování a do té koupelny nechám udělat šířku 90 dveře, že se ty dveře prostě jenom prohodějí. Tak. A pak samozřejmě na tu chodbu ještě přijde ten otevřený botník, že to bude vlastně jenom jakoby police, jako skříň otevřená vlastně jakoby takový regál otevřený, kde budou ty boty vystaveny, hlavně ty koubojsky by byly pořádně vidět. Tak, to je k tomu, o modelech jsem vám říkal, stále čekám na toho Shelbyho, který zatím ještě nedojazil, a uvidím, kdy mi ještě dojazí ten, a zatím teda počítám tak příští týden, takže ono nám to akorát, než to natočím, tak ono to akorát vyzbyde vlastně začátkem toho příštího měsíce, teď jakoby další díly byly, takže já to zase rozpůlím, nějak to vyjde, no. Tentokrát nebudu už tvrdit, že mi přišly dvě vlastně v jednom balíku jenom dvě čísla, tentokrát už fakt opravdu těch pět. Tak, myslím si, že jsem vám říkal všechno, ještě uvidím, dohadíme to něco, doufám, že bude teda ten Shelby. A já si myslím, že pro dnešek by to mohlo být všechno, hlavně jsem vám dneska ukázal ty balíčky, takže sice teda jsem počítal, že tu lopatku budu mít černou, ale modrá taky nevadí, modrá je taky moje oblíbená barva. Je to jo, mám modrou taky rád, ale já původně počítal s černou. Při nejhorším koupím černý spray a hocí přestříkám, když mi to nebude vyhovovat. No. Ale nevadí. Tak já teď už myslím, že bych to dneska mohl ukončit, že by to teda pro dnešek mohlo být všechno. Tak, dneska máme středu, já jsem teďka před chvílí dostříhal vlastně tu pondělní a včerejší část tohohle vlogu, takže už to mám sestříhaný. Jenom byste věděli, co jsem dneska teďka momentálně dělal. K novinkám, co jsem věděl, co tady budu dělat na bytě a tak, to jsem vám vlastně sdělil, že se bude dodělávat ta chodba a ještě nějaký dobrý práce vlastně v té koupelně. A časem budu dodělávat vlastně ještě ložnici, jo, a tady nějaký práce tady v obejváku, samozřejmě linka a tak, ale to všechno prostě časem, teď se momentálně dojede ta chodba a uvidíme, no, možná, že se přesunu do té ložnice, já to ještě nevím. Tam potom štukování vlastně udělám tu podlahu. V ložnici je výhoda v tom, že tam vypadá, že bych to původně jenom mohl nechat jako podklad, dal tam třeba tu menší hobru, abych to vyrovnal, a nebo jenom nevím, takže je možný, že bych tam nechal jako podklad pod tu plavoucí podlahu to původní lino, který tam je. To je na rozdíl od tady v obejváku a na chodbě je jediný lino v té ložnici je jediný v pohodě. Tady to lino, co je tady v obejváku a v té chodbě ty stojí za nic, ty jsou, to je, víš, že to je z nějakých odřezků a jo, a není úplně kvalitně strašně slaboučký a je úplně děsný. Tak, to bylo k tím plánům, co se tady bude dělat, k tvorbě jsem vám taky něco řekl, co budu dělat, no, jo, jako v těch videích a další, co video plánu zase, který se vrátěj, a co bude takhle, jo, takže nebojte se, mám naplánováno, letos bych chtěl zase rozjet hlavně ten western štýl, plánuju, že letos, když to vyjde, tak v létě bych mohl jet na ty, jestli budou letos ty zase ty indiánské války, tak bych tam mohl jít a ještě vám tam vlastně natočit část toho programu do videa, protože si myslím, že by to mohlo být zajímavý. Plánuju taky ten unboxing, že se vrátí, protože ten se vám líbil, ale plánu tam vlastně nový intro, že bych zřejmě asi udělal sestřih nejlepších nebo většin ve všech jakoby unboxingů, který jsem dělal. Udělal bych nějaký prostřih asi 15 nebo těch 30 vteřin jako intro, kde by to byl vidět a dělal bych tam nějaký zvukový podcast. Budu muset vybrat nějakou písničku, na kterou se nestahujou autorský práva, no. Při nejhorší mě zase YouTube vynedá, že jsem porušil autorský práva. Tak to je k tomu. Hlavně bych chtěl vyjádřit podporu Ukrajině, protože jako
Rusáci se asi s čele Putinem asi bouchli pořádně do palice, protože zase chtějí zabrat tu Ukrajinu. Já nevím, já jsem ten jejich dokument, který údajně po rozpadu vlastně museli všichni, včetně Evropy, Američanů podepsat. Já nevím, já si myslím, že tu smlouvu, která to, že jakoby to nikdo nezabral, si může vzít Putin a může si s ní vytřít pozadí. Protože, jako nezlobte se na mě, oni, většina lidí na Ukrajině, chce být pro Západ, chce být v NATO, chce být v Unii, a dokonce oni si o tom, jako většina toho, u většinou Ukrajinců si od toho udělali vlastně referendum. Oni se vlastně udělali si to referendum, takže oni svobodně vyjádřili, že tam chtějí, a Rusko vlastně chce vlastně napadnout demokratický postup, protože pokud ta země řekne, já chci tohle, a demokraticky se na tom většina svýjde. Já vím, jsou tady ty separatisti, jo, o kterých si myslím, že to jsou s prominutím dementi, jo. Jim bych nesvěřil ani stříkací pistolku, jo. Protože to, co předvedli s těma raketovejma střelama, jak se střelili ty dopravní letadla, no to byl vrchol. A bylo jim to úplně jedno. Pak tvrdili, ruská strana tvrdila, že oni střelili s nima, že to byla nehoda, že původně neměli se střelit to letadlo, ale přitom Rusáci na to cvičili, ještě jim řekli, tady ty letadla dopravní budete střílet. Že chtěli vlastně ukázat Evropě, aby jako dala od Ukrajiny pryč. Jakým způsobem ještě Putin anektoval Krym, jakým způsobem, jo. Teď zase dostane Putin další sankce. Já to Rusákům přeju, protože situace v Rusku všichni víme, proč by ty Rusáci utíkali k nám, a nebo jinam, jo. Tam, asi se tam tak dobře nemají, jo. Jako ta střední třída a ta nižší třída, jo. Ako já teda Putina mají rádi, protože Putin udělal vlastně zákon, že každý Rus si musí do vlastně za svojí mzdu si musí dovolit vodku a cigára. Takže udělal nějakou, aby si prostě ty drahý cigáry a tu drahou vodku prostě udělal, dovolil každej. Takže proto asi zřejmě ty Rusáci ho tak vlastně tak hezky milujou. Jo. A ještě k tomu, že se mi nelíbí, že Rusové neuznávají vlastně tu LGBT, já teďka jsem to asi řekl špatně, mám to čtek tady jenom dokumentu, prostě tu komunitu, kde jsou transexuálové, lesbigejové, jo, a další, že ty je prostě neuznávají, prostě většina z nich má takový dementní názor, že podle nich, je to i v Biblii, že ty dvě města, Sodomu a Gomoru, prý Pán Bůh zničil jenom kvůli tomu, že tam tyhle ty lidi byli. To vám řeknou tyhle ty věřící. To jsou takzvané dementní a zaostalé keci. Možná, že jsem se nějakých Rusů dotknul, pokud jsem se jich dotknul, tak se omlouvám. Je to pouze můj názor, není většinou, je to můj názor, který já na tu situaci mám. Prostě Rusáci mají smůlu, jestli chtějí anektovat Ukrajinu, tak mají smůlu. Protože prostě tohle to je zásah do demokracie, nejde prostě, abyste něco násilím zabrali. I kdybyste měli nějaký x 20, 30 let starý dokument, to vám nedává právo, abyste to udělali. Nemají na to právo. Takhle bych to řekl. Jo. A souhlasím s tím, že my jsme jim jako Česká republika poslali zbraně, budeme ty Ukrajince podporovat, protože ty lidi jsou nevinní, jo, nic si nezasloužili, a jako, jestli si někdo myslí, že bude podporovat nějakou menšinu, která sídlí někde v nějakým zapadákově, jo, a chtějí být Rusákama, ty lidi neví, co chtějí. Oni budou s Ruskem, budou samostatní a za pár měsíců budou zase řvát, že nechtějí. A promiňte, Putin je magor. Já říkám, já podporuji Ukrajinu, jo, někteří z nich jsou takový, jaký jsou, ale většina jsou to přátelský a pracovitý lidi. Takže mají moji podporu. Pokud chtějí do NATO a chtějí do Unie, ať jdou. A nikdo nemá právo jim to bránit. Ani nějaký 20-30 let starý dokument, jo, který by měl Putin vzít a použít ho místo toaletního papíru.
Tak, to by bylo krátce k tomu. To by mohlo být pro dnešek úplně všechno. A já se budu těšit zítra. Tak, dneska máme pátek. Já jsem se oholil. Schodil jsem tu bradu. Takže jak bych řekl kocor z červeného tepasníka, hladce oholen a hladce vyžehlen. Včera jsem bohužel nic netočil, prostě jsem na to nějak neměl čas. Koukal jsem ještě na De Agostini, zatím teda ze Shelbym to zatím nevypadá dobře, spíš to vypadá, že by teda mohl přijít někdy příští týden. Stále čekají na plotbu, ale podle mě je tam problém zase s distribucí, že zase to číslo, zase, že to číslo prostě zatím nemají ty dvě čísla, které mají dojazit, to 23 a 24, takže chvilku si počká, už jen tak příští týden a ani Artu zatím ne to, protože jsem se koukal na stránky, tak zatím u Artyho jsem zhruba, že by měla teďka někdy by měla být teprve ta 15. Ušel by ho. Myslím, že tam je to taky nějakých 17, 18 nebo 19. Ten, co se má teďka objevit na stánkách. Možná 20. Já teď nevím. Jo, to bych hal. Nepořádně jsem se nepodíval, takže nevím. Jo, takže... Jo. Sledovanost jsem koukal zatím u toho Ironmana. Zatím to vypadá dobře. Není to úplně jakože super, ale je vidět, že už se vám to líbí. Jo, že asi... mi to pomůže do budoucna, aby ty videa byly kratší, jo, takže na to je dobrý, jo. A mám plány i na další videa, jak jsem říkal, kromě těch modelů ještě na další, jo, dokonce až bude rok, teď se bude blížit, takže možná, že udělám rok na YouTube, jo, takovej nějaký myšmaš, jo, že něco se stříhám a udělám z toho krátký třeba video, jo, můj první rok na YouTube, možná to udělám, to ještě nevím. Pak samozřejmě budou další série, to znamená, vrátí se ty série, které jsou teďka pozastavené, unboxing už se vrátí, jak jsem říkal, budu tam dělat to nový intro, jo, plánuju, že se vrátí ten statikový unboxing, ale stále čekám na ten phaser a jak jsem říkal, ty nový modely a další věci, mám to hodně, mám dokonce i tu černou perlu, jak jsem vám ji ukázal, jak jsem ji dostal k Vánocům, tak na to si taky chvilku počkáte. Takže na bytě práce jsem říkal, jaký tady budou, že já dodělám teď o víkendu tu šatní svým, že zruším, trošku to pevno, zůstane mi tam teda ten regál a příští do víkend by kámoš přišel mi to doštukovat a pak bychom vyřešili nějakým způsobem tu podlahu, to ještě musím vymyslet. A dneska mi přišla zpráva, že ze Slezáka, odkud mám ty baterie, tak jsem si tam objednal vlastně roháček k záchodu černej, a pancířovou hadičku, tak hlásili, že to dneska odeslali, takže počítám, že někdy příští týden by to teda mělo dojazit. Tak to by mohlo být k dnešku a ještě hlavně nesmíme zapomenout na naši oblíbenou rubriku, co nám týden dal a týden taky vzal. Furt řešíme ten byt, co tady budu dělat a tady to, jo, co jsem vám říkal, co budu dělat ještě taký práce, co ještě v té koupelně, že už je to skoro hotový, ale že ještě jako to není úplně OK, jo, že prostě budu dělat tu chodbu, co tam všechno budu dělat a že možná, že s časem přesunu vlastně na tu ložnici, že tam přijdou úplně ty samé dveře a nakonec teda, že asi, když budu dělat dveře pro ložnici, tak nechám je udělat štířku 90 a pak ty dveře vlastně, když tam nechám to stejné kování, že je vlastně prohodím, jo. Pak nějaký tady přijdou obložky, co budu dělat tady ještě na obejváku a tak. To jsem vám už všechno teďka v týdnu sdělil, takže není třeba to opakovat. Pak co na té tvorbě, co všechno a tady to, co mám všechno v plánu. Jo. Probírali jsme ještě nějaký videa, jo, samozřejmě, takže jako bylo tady ten týden toho hodně. No a včera jsem vlastně vyjádřil podporu Ukrajině, protože... Je Rusko chce opět s čele s Putinem zase zabrat. Já jsem se trošku nelibě o Rusácích, jako já, že všichni takový nejsou. Akorát teda dneska jsem se dozvěděl, že Putinovi zřejmě evidentně hráblo, protože začal bombardovat Kyjev. Což je teda sprostý, protože jako on nechá vlastně z Ukrajiny, z hranic, kde jsou hranice,
Ukrajiny a Ruska nechá stáhnout vlastně americký a unijní vojáky, jo, a jako na to. A pak najednou teďka po tom, co vlastně údajně měl jenom ty dva státy, já si teďka nespomnu na jméno, já vám to tady možná ještě dám jako takové, vám to tady dopíšu, tak měl jenom jejich samostatnost měl jako zajistit, aby je nikdo neohrožoval. Přitom by je nikdo neohrožoval, je to úplný nesmysl, to byla prostě jenom záminka. Jo, takže prostě on prostě teďka začal bombardovat Kyjev a vypadá to úplně hrozně, tam válka. U nás práci už Ukrajinci dostali papír, zřejmě se budou muset vracet na Ukrajinu, protože tam bude prostě nasazení od 18 do 60 let. Chlapi nesmějí opustit Ukrajinu a musí se povinně vrátit. A ty kluci samozřejmě, co jsou tady, nechtějí, protože mají strach, jo, že buď padnou, jo, a nebo při nejhorším budou zajetý rusákama. No, takže jako oni z toho mají upřímný strach. Takže teďka v Rusku dokonce někdo protestoval proti téhleté válce a skončil v Gulagu. Jo. Putin zřejmě chce obnovit buď carský Rusko, anebo sovětský svaz, protože ve svý pracovně, kdokoliv to viděl, má prostě mapu toho sovětského svazu a má tam kolonie, o který přišel. A když se podíváte na novou mapu za poslední dobu, co on je u moci, tak se mu jakž takž daří vrátit ty původní vlastně některé země, které tam měl. No. Takže se obávám, že otázka času, kdy bude chtít napadnout i Českou republiku. Takže nás možná někdy obsadí, to nikdo neví, no. Neví, co toho Magoja prostě napadne. Jo. Tak k tomu. Shelby zatím, jak jsem říkal, nedojazil ani Artu, takže zatím nemám nic teda novýho, takže já tady ten víkend jsem říkal, co budu teďka dělat, že připravím tu chodbu. A příští týden bude ta opravovat to štukování, takže já si myslím, že už že k dnešku je to asi pro tenhle týdenní vlog si myslím, že by to mohlo být všechno a já se budu těšit u dalšího týdenního vlogu. Tak čus, váš Johnny.